Jestli jste zahrali. Ona bude hrát v pondělí na vesnice ve školce, sama. A ty nebudeš, Káry? Ty ne? Proč ne? Na příčku. No na příčnou, víš? Táta neumí vůbec nic. A jak budeš teda hrát na vesnice? Jdeš nám zahrát. Jednou? A to ještě jednou? A Dluko, zkus to trošku rychleji. No ale já budu hrát právě jinou. No to je jedno, ale zkus to trošku rychleji. No ale Štědrý večer je trošku právě pomalu. A umíš ještě jinou než Štědrý večer? Zkus to ještě rychleji, když si myslíš, že je to rychle. Ale a umíš i jinou než Štědrý večer? No jinou, teď zkoušela jiný. No, zkusím, tak. Ne, Jo, jinou. Jsi hrála teďko, ne? Ne. ne. Narodil se Kristus. Jo, jsi hrála na rodilce. To se to plete. Druhou taku. Bychom měli zpívat, že jo? Co? Když budeš hrát rychleji, tak ti bude stačit dech. Tak ještě nějakou znáš? No tohle má ještě druhou sloku, tak ještě to zahrali. Ne, jsou tam 3. Tak třetí. Dál ne. Ježiš. Ne, ještě ne. Výborně.